Občas se jde takhle do auta, závodí a závodí velmi rychle. No ale další vůz to je, který by člověk na rally čekal asi velmi sporadicky, Mercedes-Benz 190E. Ale přesto ho uvidíme na rychlostních zkouškách 43. ročníku rally Příbram, startovní číslo 114 a v něm sedí posádka ve složení Vladimír Mandík senior a Roman Nýmec. Roman Nýmec, který před pár dny oslavil kulaté jubileum, je to chlap, tak můžu zaznit, to byly 50 dny. Celkově je to osmá vříčka. V kategorii čtvrtá. Proti Plzni, ale málo teplo. Takže takhle tohle je lepší. Prosím. Takhle to bylo lepší. Určitě. A Mercedes fungoval. Trošku byly malinký technický problémy, ale v pohodě. Vladimír Mandík a Roman Nýmec, kteří zajeli tedy... Ale to v případě takového sportovního.